Už 230 let tu planou pece. Sklo se rodí pod rukama mistrů, kteří v každém kousku zanechají nejen otisk svého umu, ale i kus srdce. Dnes se bývalí zaměstnanci sklárny vracejí tam, kde strávili roky svého života. Do míst, která voní vzpomínkami. 200 těch, kteří psali historii sklárny, přišli pozdravit nové majitele, projít se známými chodbami a sdílet své příběhy. Nová kapitola sklárny začala společným zasazením stromu, který se stal symbolem spojení tradice a budoucnosti. Po stopách příběhů bývalých zaměstnanců sklárny se vydáváme i my. Maminka, tatínek, bratr, všetci jsme byli ve sklárně. Pro nás je to byla partia a ještě furt se scházáme. Pracovala tady moje babička, maminka, já jako nejmladší. Pracoval tady můj manžel, s ním jsme se tady taky seznámili. No já jsem ve sklárně nejdřív vyučil, ne? Já jsem se strašně rychle naučil dělat daleko vyšší kvalifikace, to tam šlo dobře. Já jsem 17 roků malovala a potom jsem dělala v závodním klubu jako vedoucí. Na to nejradši vzpomínám, no na ten kolektiv, který byl původně v malírně, protože tam byly samé ženy. Na huti všecko, od A do Z, jak se hovorí. Ty vzpomínky jsou různé, za to, že jsem robil v různých časoch. No a bylo nás tady jak hrnci krůpou, keď to zabere. No, do sklárny jsem nastoupil v 60. roku, co by 14letý učeň. Ta situace byla taková, že fakt jsme se scházeli, tak to se ten kolektiv utužoval a byl velice dobrý. Tedy jsem vyšla z 8. třídy a ve sklárně jsem 13 roků byla na huti s chlapama u pece, která si ta trůfla a já jsem si trůfla. Taký kolektiv, my jsme se těšili každý den do práce. Kdyby to všetci chceli po mně, tak já mám 80 a mě se chce robit ještě aj včej. Vzpomínám na to hezky, protože jsem to dělal s tím, že mě to bavilo. Když si to zeberete, to bylo 150 prakticky sklářů denně na peci. Tam, když se začalo zpívat, žádný orchestr se tomu nevyrovná. Pro všechny to je víceméně taková srdeční záležitost. Dělal jsem na pozici mistra sklářského, seděl jsem na takzvaném panglu se svým milovaným bratrem Mirkem, který už bohužel mezi námi není. Já jsem byl strašně tvrdý na pracovník, které se mnou dělali, hlavně byli spokojení a hlavně si vydělali. No, že mám velkou radost, že za to tu takto krásně obnovilo. To prostě vidím, jak jsme to byli jako ještě nedávno, tak to bylo tak na spadnutí už pomalu. No, aby měli odbyt, no, hlavně odbyt. No, tak aby se jim to dařilo, aby to prostě šlo, aby měli hodně zakázek. Když to tady jde, ta sklárna, tak tady prostě je život. Kdyby to bylo zavřené, tak nedokážu si to představit. Tak prvním zkážu, že jsem jim vděčný, že se někdo toho chytil a sklárnu zachránil prakticky. To bych jim popřál, aby se jim tady strašně moc dobře dařilo. Aby ten úspěch jim dlouho vydržel. Dlouho. Co bych chtěla zkázat, aby měli pevné nervy, to je za první. Za druhé, aby to ještě všechno vydrželi, aby tento závod jel a chtěla bych jim popřát do budoucnosti, aby měli hodně zakázek, hodně zájemců a krásné výrobky. To bych jim popral veľa úspěchu. Aby se jim darilo, to bych jim popral, lebo doba je těžká. No, já bych popřál, aby se jim začalo dařit, aby ta sklárčina vstoupila do daleko většího popředí. A jinak jim přeju hodně zdaru, hodně úspěchu a skutečně po dlouhé době to dostal člověk, který má o to zájem a který se zajímá o to, aby ta fabrika fungovala a byla
na úrovni. No, aby získali takých zaměstnanců, kterým se chce chodit do práce a jdou z chuti. No, jak to dělat, to nevím, aby měli to štěstí od Pána Boha, aby se tací lidé rodili, aby měli taky elán a chcelo se jim robit. Popřál bych jim hlavně odvahu a hlavně tak jako dobré lidi kolem sebe, aby tady tu situaci mohli zvládnout, protože to je strašně složité dneska, to víme všichni. Já bych jim popřál, rozhodně, aby se jim dařilo, aby našli způsob na to, jak pro dnešní zákazníky, co jim nabídnout. A jsem rád, že to tady je a že se to tady zachovalo a držím všem mladým lidem palce, aby to udržet. Přeju jim, aby jim to vyšlo, aby se snažili, pokud jim to půjde. Jsem rád, že jsem tady, že jste nás pozvali, že jsme tady doslova, mně se chce brečet, já vám to řeknu na rovinu. Já jsem taky litostivý, ale děkuji vás. A kdybyste mluvili s každým sklářem, všetci byli vynikající. To bych chtěl připít vám, hlavně teda na zdraví, ať se nám všem daří.